Perfect. Some major rubber left behind from that donut. Major altitude. Pokračování rally závodu Dirt, tentokrát s podtitulem Showdown, není ani tak pokračováním, jako spíše takovým odbočením od simulace k arkádě a příklonem k šílenostem z her typu Blur či Split Second. I zde je totiž skoro vše zaměřeno na arkádové pojetí a téměř totální destrukci zdejšího vozového parku. Preview verzi hry se nám naskytla možnost vyzkoušet pouze hrstku závodů z jedné kategorie, ve kterých nechybí ani proklamované ohňostroje, či všudy přítomná pyrotechnika. Takovým základním typem závodu je Race Off, což je závod na několik kol, ve kterém máte za úkol nejen dojet jako první, ale také narážet a blokovat své protivníky agresivní jízdou. Na výběr je i varianta dráhy do ležaté osmičky, ve které si užijete krapet víc adrenalinu, a to převážně při projíždění křižujících se částí. Synonymem pro klasické Demolition Derby je poté časově omezený závod, když jste vhozeni do uzavřené arény, ve které máte jediný cíl, a tím není nic jiného než totální destrukce aut všech protivníků. Čím více jich zničíte, tím vyšší skóre získáváte. Došlo také i na krátké tratě, ve kterých závodíte pouze s jedním soupeřem o co nejlepší čas. Na trati na vás čekají úkoly, jako je projetí bariéry, správné driftování a nebo lety vzduchem. Za vyhrané závody, jak je zvykem, získáváte peníze, za které kupujete další a další vozy pro další a další závody. Potěší i na jednu stranu naprosto primitivní, ale za to velmi citelné vylepšování hrstky základních charakteristik jednotlivých vozů. Jízdní model, jak zaznělo v úvodu, je naprosto arkádový, nicméně i po x odehraných hodinách stále paví a projíždění zatáček se zapnutým boostem nedá zapomenout pocitu z nejen viditelné, ale i uvěřitelné rychlosti. Po grafické stránce vypadá hra velmi dobře a v nastavení si nezadá nic s posledním dílem, a to i do podobné hardwarové náročnosti. Zarité fanoušky původních dílů série možná zamrzí arkádové pojetí nejnovějšího dílu. Nicméně je zde poměrně velký prostor pro získání nových hráčů, právě z řad příznivců nenáročného ježdění a destrukce všeho možného.